tábořit, Škodou sto na Oravu, spěchám proto riskuji, projíždím přes Moravu, chápu tam to strašivo, vystupuje z Jmenuje se Jožin, Jožin z Bážin, močálem se blíží, Jožin z Bážin, k vesnici se blíží, Jožin z Bážin, už si zuby brousí, Jožin z Bážin, kouše sa jerdousí, na Jožin z Bážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Projížděl jsem dědinou, cestou na Vizovice, přivítal.